Zdravím vás, přátelé. Chtěli byste slyšet úžasný fakt? V roce 2018 se fotbalový tým studentů v Thajsku rozhodl po tréninku prozkoumat se svým trenérem jednu jeskyni. Ta jeskyně byla 4 kilometry dlouhá uvnitř hory a dostupná jen skrze úzké tunely. Ale na neštěstí, zrovna když byli uvnitř té jeskyně, přišly monzunové deště, zatopily ty úzké tunely a uvěznili je tam. Neměli s sebou žádné jídlo, postupně se jim vybily baterie. 13 jich bylo uvězněno v temnotě. Po určité době dorazili jejich rodiny a když viděli jejich kola a baťohy, tak pochopili, kam šli a co se stalo. Byla zahájena mezinárodní záchranná akce. Zapojilo se 10 000 lidí ve snaze zachránit tyto chlapce z fotbalového týmu. Přijeli stovky profesionálních jeskyních potápěčů z celého světa. Museli dovnitř dostat kyslík, protože jim docházel. Neměli žádné jídlo. Olizovali pitnou vodu ze stalaktitů na zdech. Po 2 týdnech dostali jednoho chlapce po druhém ven, ale v průběhu záchrany zemřel jeden potápěč. Když zaopatřoval chlapce kyslíkem, sám neměl dostatek kyslíku na cestě zpět. Víte, Bible vypráví jeden příběh o Bohu, který také zachraňuje lidi z tmavých jeskyní. Budeme o tom mluvit v dnešní přednášce Zjevení pro dnešek. Přátelé, vítáme vás opět v Zjevení pro dnešek. Nacházíme se v novém bohoslužebném centru v Granite Bay v Kalifornii. Jak vidíte, pódium je trochu jiné než při pravidelných setkáních u přednášek Zjevení pro dnešek. A tak vás chceme přivítat. Dnes je pro nás velký den. Je to vlastně poprvé, kdy se můžeme setkat v těchto prostorech. Chceme přivítat všechny, kteří se k nám připojili z celého světa, naše rozšířené publikum, u semináře o biblických proroctvích knihy Zjevení. Rád bych také přivítal ty, kteří jsou s námi osobně. Lidé jsou rozmístnění v celém hledišti. Velmi vřele vás všechny vítáme. Jsme velice rádi, že vás tady dnes vidíme. Dnes máme velmi důležitou přednášku. Kazatel Doug se bude sdílet s něčím, čím si myslím budete povzbuzení. A abychom mu dali dostatek času v tomto pořadu, poprosím ho, aby přišel hned teď. Na úvod se pomodlíme a předáme mu slovo. Později budeme odpovídat na vaše biblické otázky. Takže okamžitě po skončení dnešní přednášky kazatele Douga budeme odpovídat na vaše biblické dotazy. Pokud nás sledujete přes Facebook, pořád můžete zadat svůj biblický dotaz. Budeme se snažit odpovědět na co nejvíc z nich. Dobré dopoledne, kazateli Dagu. Dobré dopoledne, kazateli Rossi. Pro nás je to velmi úžasný den. Začneme tedy modlitbou a pak ti dám slovo. Drahý Otče v nebi, děkujeme za tu příležitost shromáždit se. Je to radost setkat se v těchto nových prostorech. Pane, prosíme tě o zvláštní požehnání dnešní přednášky. Prosíme, aby tvůj duch promlouval do srdcí nás všech. Bože, povzbuď nás tvou dobrotou, láskou, mocí a schopností změnit naše srdce a životy. Odevzdáváme se do tvé péče ve jménu Ježíše, amen. Amen. Děkuji, kazateli Rossi. Za nějakou chvíli budeme zpět s biblickými dotazy. Dobré dopoledne, přátelé. Těm, kteří se připojili a sledují náš program Zjevení pro dnešek, bych rád popřál požehnanou sobotu. Protože dnes, kdy vysíláme, je sobota dopoledne. Dnes udělám trochu něco jiného, než v našem pravidelném studiu Zjevení. Bible píše v knize Zjevení o lidech, kteří zvítězili skrze krev beránka a slovem svého svědectví. Tedy budu mluvit o Zjevení, ale také jsem slíbil, že předám speciální pozdrav příteli. Mám přítele, kterému jsem řekl, zamávám na tebe. Ten přítel ví, komu to patří. Přeji mu zvláštní požehnání. Dnes dopoledne vám budu vyprávět svou osobní zkušenost o tom, jak jsem přišel k Bohu. Ale řeknu vám, že je to dnes pro nás amazing facts až neskutečné, neboť je to náš první den v těchto nových prostorech. Dnes je to 20 let od první myšlenky. Je to alespoň 10 let ode dne, kdy jsme zde koupili pozemek. Chválíme za to Boha. Dnes je 31. října a řeknete si, že je Halloween. Ale dnes, 31. října, je den reformace. Je to 503 let od chvíle, kdy Martin Luther přibyl téze na dveře ve Wittenbergu. A to bylo spouštěčem velké biblické reformace.
Předtím, než se dostanu ke svému svědectví, chci říct něco z Bible. Mluvili jsme o tom, jak byli zachráněni tito chlapci z tmavé jeskyně. V Bibli je podobný příběh. Ježíš překročil Galilejské moře. Je to u Marka v 5. kapitole, 1. verš. Přišli na druhou stranu moře do krajiny Gadarenských. A když vystoupil z lodi, hned proti němu z hrobů vyšel člověk s nečistým duchem, který měl v hrobech obydlí. Ani řetězy ho již nikdo nemohl spoutat, neboť byl častokrát spoután okovy a řetězy, ale on vždy řetězy na sobě roztrhal a okovy rozlámal. Nikdo ho nedokázal zkrotit. A stále dnem i nocí mezi hroby a na horách řval a řezal se kameny. V Evangeliu Lukáše je napsáno, že neměl na sobě žádné oblečení. A když z dálky uviděl Ježíše, přiběhl a poklonil se mu. To je obraz nejvíce ztraceného člověka v Bibli. Vyzývám vás, abyste našli v Bibli někoho, kdo je více ztracený než tento muž. Pobíhá nahý po horách, tahá za sebou řetězy. Žije jako zvíře. Řeže se kameny. Když si přečtete celý příběh, tak Bible vypráví, že je obklopen prasaty. Vychází z hrobů. Dle židovského myšlení je krev nečistá, když se říznete. Když jste poblíž mrtvého, je to nečisté. Když jste obklopeni prasaty, je to nečisté. Takže tento muž je ztracený, beznadějný, nečistý, posedlý nepřítelem. Vypadá to jako zcela beznadějná situace. Tento muž představuje Satanův plán s lidstvem. Ale naštěstí v ten den byl na pobřeží i Boží plán pro lidstvo v Ježíšově životě. Existují pouze dva plány. Ďáblův plán s vámi. Podívejte se na toho muže. A je zde Boží plán pro vás. Podívejte se na Ježíše. Když čtu ten příběh, vždy si vzpomenu na moji vlastní zkušenost. Chci být opatrný, protože kdykoliv někdo vypráví svůj příběh, je velmi jednoduché mluvit o sobě. Já jsem člověk. Je to jako když jsou dvě herečky na koktejlovém večírku v Beverly Hills a jedna z nich neustále mluví o své kariéře. Nakonec se zarazí a řekne, omlouvám se, celou tu dobu mluvím o sobě. Mluvme teď o tobě. Co si ty myslíš o mně? Tedy je trochu riskantní, když vyprávíte svou zkušenost. Nebo se věci mohou jevit větší než skutečnost, jako když malé děvčátko chtělo napsat esej a udělat dobrý dojem. Esej měla být na téma Abraham Lincoln. A když nakonec přišla před třídu, chtěla to říct výmluvně a tak začala. Abraham Lincoln se narodil v mladém věku ve srubu, který vybudoval svýma vlastníma rukama. Tedy chceme být realističtí. Příběh, který vám budu vyprávět, vám předám ve zkrácené verzi. Najdete ho v mé knize. Chvála Pánu, tato kniha je více než 30 let stará a je přeložená do 18 různých jazyků, takže šla do celého světa. Slyšeli jsme úžasné zkušenosti lidí, kteří přišli k Bohu skrze tuto knihu. Já jsem tím byl vždy šokován. Víte, myslím, že je zajímavé, že nejoblíbenější literatura v Severní Americe, věřte nebo ne, jsou takzvané bulvární časopisy ze supermarketů. Mají nejbizarnější názvy na titulkách. Pamatuji si jeden, já je nekupuji. Koupil jsem jich pár, protože jsem si chtěl vyfotit obrázky na titulní straně, ale díval jsem se na ně u pokladny. Kdo z vás jste četli nadpisy některých z nich, když jste čekali u pokladny? Sob Rudolf s červeným nosem byl objeven v mrazáku na maso. To byl jeden název, který jsem nikdy nezapomněl. Další jsou o různých bizarních proroctvích. Většinou píší o lidech v Hollywoodu, kteří se žení, protože lidé jsou posedlí bohatými, slavnými a krásnými. Lidé si myslí, kdybych byl známější, lépe vypadal, byl slavný, kdybych měl více peněz, tehdy bych byl šťastný. Ale jsem tady, abych vám řekl, že štěstí nepřichází ze slávy a bohatství. Nepřichází z peněz. Ježíš řekl, že život člověka není z nadbytku věcí, které vlastní. Měl jsem neobvyklé rodiče. To je moje máma a otec. Tohle je jedna z několika mála fotografií, kde se dokonce usmívají. Dalo by se o nich říct, že byly protiklady. Můj otec byl vidlák a moje maminka byla hypisáčka. Můj otec se narodil v Oklahomě a moje matka v New York City. On byl republikán, ona byla demokratka. Byl to zázrak, že jejich manželství vydrželo 6 let. Ano, on chtěl manželku, která by zůstala doma a starala se o děti. Ona chtěla budovat kariéru v Hollywoodu.
Byla herečka a psala texty písní. Prostě měli spoustu problémů, ale v té době se narodil můj bratr a já. A něco jsem se naučil díky okolnostem, ve kterých jsem vyrůstal. Chtěl bych vám říct něco o svém otci, je to zajímavý příběh. Otec byl pilot, dokonce ještě před druhou světovou válkou. Vyrůstal bez otce, který zemřel, když mu bylo 7 let. Jeho matka měla 4 kluky v době ekonomické krize. Slyšeli jste o prachových bouřích? Můj otec žil v Oklahomě v době těchto bouří. Utekl do Kalifornie, jak je to popsané v románu Hrozny hněvu. Naučil se létat. Když propukla válka, nastoupil do války jako důstojník. Den po dni D pilotoval z Anglie do Evropy. Byl také instruktor kapitána v letectví. Obdržel medaile. Po válce začal kupovat a prodávat letadla. V jedné chvíli vlastnil 2 letecké společnosti. Airline Leasing Company, International Air Leases. Přátelil se s lidmi jako Kurt Kokurien a Howard Hughes. Měl většinový podíl ve Western Airlines a vlastnil Capital Airline International Air Leases Aero Air. Byl to velmi bohatý, velmi úspěšný muž, workaholik. Měl hodně peněz. V časopise psali George Bachelor, pán letectví v Miami. Další časopis ho popsal jako nejvlivnější osobnost roku. To byl časopis na Floridě. Měl hračky, které vlastní milionáři. Tohle byla jeho jachta. Pojmenoval ji Bachelorův večírek. Vlastnil Rolls Royce. A tento obrázek jsem vzal z Google Earth. Tady jsme bydleli na ostrově Sunset Island číslo 1 v zálivu Biscayne na Floridě. U domu jsme měli 3 lodě. Naši sousedé byli milionáři, kteří žili na tom ostrově. Možná jste slyšeli o pneumatikách Firestone. Já jsem kdysi chodil s Amy Firestoneovou. Promiň, drahá, není na tebe. Hráli jsme si s rodinou, která založila firmu vysavačů Hoover. Znali jsme všechny děti osobností na tomto ostrově, které vyráběly lodě a vlastnily staré veřejné sklady. A viděl jsem, že peníze nepřináší spokojenost. Můj otec se každou noc opil, aby mohl spát kvůli všemu tomu stresu. A přitom měl spoustu peněz, miliony dolarů. Závodil s auty, lyžoval na vodě, byl velmi aktivní, létal letadly. Pomohl i mně získat letecký průkaz. Vlastnil osobní letadla. Tohle je fotografie mého otce a jednoho z jeho letadel. Měl dům v Aspenu ve státě Colorado a všechny ty hračky. Byl to zcela jiný život, než který žiju teď. O tom vás mohu ujistit. Zde je novinový výstřižek z Miami Herald. Letecký průkopník George Bachelor v 71 letech není připraven polevit. Vede jeden z nejúspěšnějších podniků v Miami, pilotuje trysková letadla, závodí s auty, lyžuje na vodě a brzo si vezme 29letou nevěstu. Moje máma byla jeho druhá manželka. První manželka zahynula s jeho synem při havárii letadla. A tak mám bratra pohřbeného v Sacramento. S manželkou číslo 3, Betty, která byla Miss Kentucky, byl ženatý 30 let. Byla to velmi milá dáma. Ale otec pořád hledal štěstí, takže se rozešli. Můžete vidět nadpis v novinách v Miami Herald, jedno z největších rozvodových vypořádání v historii Floridy. 17,5 milionu dolarů na výživné. To bylo podle předmanželské smlouvy. Tady je otec s manželkou číslo 4. A tohle je můj bratr Falcon a já jsme dostali jména podle letadel. Já jsem dostal jméno Douglas podle letadla McDonnell Douglas DC-3 a Falcon byl pojmenován podle tryskového letadla Falcon. Ale měl to těžké, protože měl ohnivé zrzavé vlasy. Měli jsme stejnou matku i otce, měli jsme stejnou velikost, mohl jsem si s ním vyměnit oblečení, ale on měl světle zrzavé vlasy, pyhy a hnědé oči. Já mám modré oči, žádné pyhy, žádné vlasy, ale byl to můj bratr. Ale trpěl cystickou fibrozou. Takže celý svůj život bojoval. To byla jeho žena Sandy. Tam je můj otec se svou 29letou nevěstou, která byla mimochodem mladší než moje žena. Možná máte zájem o tuhle zajímavost, neboť vím, že ženy mají rády tyto malé podrobnosti. Tchýně mého otce byla mladší než já. A když se oženil s touto mladou slečnou, bylo mu 72 let a jeho švagrovi 11.
Když jsme šli na svatbu, řeknu vám, to bylo něco. Svatba se konala ve velkém sídle v zálivu Biscayne. Proplouvali gondoly, kolem dokola létali vrtulníky. Všichni na svatbu přijížděli v limuzínách. Jeden můj kamarád řekl jednomu z mých synů, Danielovi, kterému v té době bylo 13, řekl mu, Danieli, až se tam dostaneš, chci, aby si sedl na klín Mariany, tak se jmenovala. A zeptal se jí, babičko, řekni nám, jaké to bylo za těch starých dobrých časů. Neudělal to. Víte, měl všechny ty peníze, ale měl tolik stresu. Karen je fyzioterapeut a dělala otci masáž zad, protože nemohl usnout. Spal se zbraní pod svým polštářem. Myslíte si, já bych byl šťastný, kdybych měl všechny ty peníze a hračky. Ale tento svět je velice složitý. Zde je otec s Janem Pavlem II. Znal prezidenty, protože daroval peníze různým prezidentům. Vy můžete navštívit papeže. Když darujete $2 miliony, garantuji vám, že můžete navštívit papeže. Ježíš řekl, život přece nespočívá v hromadění majetku. Neukládejte si poklady na zemi, kde zloději kradou a mol sžírá a ničí. Můj otec měl vše. Na parkovišti jsme měli luxusní auta, Lamborghini, Rolls-Royce a Corvety. Jednou jsem si od mé nevlastní matky půjčil Jaguara XKE a naboural jsem ho při couvání. Ale zaparkoval jsem to auto na kruhovém příjezdu a nikdy se to nedozvěděli, dokud jsem se nepřiznal, když jsem se stal křesťanem. Mysleli si, že někdo přijel na příjezdovou cestu a narazil, protože já jsem havaroval jízdou dozadu a vypadal to tak. Tedy měli jsme všechny ty hračky a peníze, ale nebyli jsme šťastní, byla to mizérie. Teď se přesunu k matce. Moje máma a můj otec byli velice rozdílní. Můj otec pocházel z baptistické rodiny, ale byl v podstatě ateista. Moje matka byla vychována jako židovka. Ale i ona byla v podstatě ateistka, byla velmi talentovaná. Během dospívání začala psát písně pro Elvise Presleyho. Několikrát mě vzala, abych se s ním setkal na akcích. Byla herečka, ale většinou hrála jen malé role. Zahrála si v některých filmech s Charltonem Hestonem a Julem Brynerem v Pirátu, 10 přikázání a dalších béčkových filmech, o kterých jste asi nikdy neslyšeli. Napsala hodně písní pro Franka Sinatru, Andyho Williamse, pro Frankieho Avalona a další z klasiků. Někteří z vás teď ani neví, o kom mluvím, ale nejvlivnější postavení získala, když se stala předsedkyní filmové kritiky v Beverly Hills a byla filmovou kritičkou pro pořad Dobré ráno, Ameriko. Znala všechny v Hollywoodu. Měla velmi vlivnou pozici. Dávali jí vstupenky zdarma do restaurací. Měla zdarma plavby lodí a dovolené, protože všichni chtěli, aby jim dobře ohodnotila jejich filmy a jejich restaurace. Vyprávím lidem tento příběh a někdy si myslí, že to není pravda. Tak jsem vložil několik fotografií, které mám od mámy, abych vám je ukázal. Zde je máma s Dustinem Hoffmanem. Nevypadal moc šťastně. Sylvester Stallone, George Burns, pokud si někdo pamatuje, kdo to byl, Paul McCartney, tedy Sir Paul McCartney, Jimmy Stewart, Warren Beatty. Fotografie jsou všechny černobílé, protože jsou z jedné nástěnky, kterou mamka měla a nechala je předělat na černobílé. Bob Hope a Natalie Wood. Někdo řekl, že vypadají trochu podobně. Clint Eastwood stále ještě pracuje. Sally Field, Paul Newman a Roger Moore, jeden z představitelů Jamesa Bonda. Nevím, jestli to vidíte, vložil jsem pár barevných fotografií, to je Rowena Martin, byl jsem u toho, když se fotil tento snímek. Byl to zábavní televizní pořad. Máma napsala muzikál pro televizní stanici, kde vystupovali Nancy Sinatra, Frankie Avalon, Rowena Martin. Byly tam i 3 Moulové, takže jsem se s nimi setkal. Tehdy jim bylo 70 let, Carly zemřel, tak tam měli náhradníka, ale Mou a Larry tam byli, velmi legrační chlapi. O přestávkách vždy hráli dámu. Ale když máma umírala, přestože znala všechny ty lidi, tak byla sama. Hollywood je velmi bezohledný biznis. Karen a já jsme byli v nemocničním pokoji s mými prarodiči a nikoho to moc nezajímalo. Lidé šplhají jeden přes druhého, aby byli první. Znal jsem děti, s některými jsme se znali ze školy, byli jsme kamarádi, chodili jsme k ním domů a oni zase k nám.
ale viděl jsem, že nebyli šťastní. Měl jsem přátelé. Pamatuji si na jednoho přítele, byl to známý dětský herec. Zamkl se v garáži. Byl hezký, zdravý, měl peníze, ale z nějakého důvodu se zamkl v garáži, nastartoval auto a zabil se. Pomyslel jsem si, že sláva nepřináší radost. Mnoho jich bralo drogy. Jejich životy byly mimo kontrolu. Říkal jsem si, jaký je smysl života? Zde je Machino úmrtní oznámení, zakladatelka společnosti Los Angeles Film Critics. Tak to bývá, žijete svůj život a dostane se vám trochu zmínky mezi dvěma čísly. Přemýšlíte, jaký smysl má život. Tedy narodil jsem se v Los Angeles, ale moje máma se přestěhovala do New York City a většinu času jsem vyrůstal na Manhattanu. V New York City jsem bydlel na dvou nebo třech místech a chodil jsem do 14 různých škol, když jsem vyrůstal. Částečně proto, že máma s tátou se rozvedli a já jsem stále cestoval mezi prarodiči v Los Angeles a tátou, který se přestěhoval na Floridu, mámou v New Yorku. Pak se odstěhovala do Londýna, takže já jsem se přesouval z místa na místo. Částečně i proto, že jsem se dostával do problémů. Přesouvala mě z jedné školy do druhé. Mí rodiče byli pohlceni prací, takže můj bratr a já jsme se vždy cítili, že jsme jim na obtíž. Posílali nás na letní tábory. Přišlo léto a chtěli nás dostat pryč. Nebo jsme byli na internátních školách. Do první internátní školy jsem nastoupil, když mi bylo 5 let. Vojenská akademie Black Fox v Jižní Kalifornii. Dokážete si to představit? Poslat 5letého chlapce na internátní školu. Navštěvoval jsem židovské školy, veřejné školy, dvě různé katolické školy, dvě vojenské školy. To je vojenská akademie v New Yorku, kde chodil Donald Trump. To není politická propagace, jen vám to říkám, ale zapomeňte na to. Bylo to zajímavé, protože tato škola byla nejpřísnější. Naši učitelé byli vojenští pracovníci v důchodu. Byla to nejpřísnější škola v Severní Americe. Malá poznámka. To je můj přítel Bobby, kterého jsem znal od doby, kdy jsem byl dítě v Kalifornii. Stal se tajemníkem prezidenta Reagana, ještě když byl guvernérem. A byl s prezidentem Reaganem, když byl postřelen u auta. Pořád jsme s Bobem přátelé. Víte, navštěvoval jsem všechny tyto školy, ale neměl jsem žádný cíl. Byl jsem tak nešťastný. Myslel jsem si, jaký je smysl života, že zemřete? Chvíli žijete a pak se proměníte v hnojivo? Jestliže většina lidí je nešťastných, tak proč se nezabít a mít to za sebou? Peníze nepřináší štěstí. Sláva a pěkný vzhled, bohatství nepřináší štěstí. Život se jeví tak prázdný a bez smyslu. Často jsem přemýšlel o sebevraždě. Když mi bylo 7 let, přemýšlel jsem, jaký by byl nejlepší způsob se zabít. Je to tak smutné. A když jsem vyrůstal v New Yorku, chodíval jsem ven na střechu. Tehdy nezamykali přístup na střechu. Mohli jste jít přímo na střechu. Stál jsem tam, špičky mi přesahovaly přes okraj a já jsem hrával takovou hru. Jak moc se můžu naklonit, nebál jsem se výšek. Dokud neucítím své těžiště. A jediný důvod, proč jsem neskočil, byl, že jsem si vzpomněl, jak jsem četl o někom z New Yorku, kdo chtěl spáchat sebevraždu skokem, ale praštil se o strom, který lemoval ulici, a pak o auto, přežil to, a pak byl zcela zmrzačený a byl na tom hůře než předtím. Pomyslel jsem si, co když nezemřu? Bál jsem se, že se mi to nepodaří. Někde jsem četl, že hodně lidí se pokusilo o sebevraždu a nepovedlo se jim to. Pomyslel jsem si, to by bylo hrozné, jak žalostné. Pak jsem začal přemýšlet. Vezmu si pilulky a usnu. Věděl jsem, že máma každý večer bere prášky na spaní. Jednoho dne, když byla na večírku, můj bratr zrovna bydlel s mým otcem v Miami. Kvůli cystické fibroze potřeboval teplé podnebí na jihu. Byl jsem sám s mámou. Byla vždy pryč na slavnostech a na večírcích. Sám jsem se musel probudit a dostat do školy. Celou dobu jsem měl problémy. Byl jsem na tom špatně. A tak jsem se rozhodl, že chci usnout a nikdy se neprobudit. Vešel jsem do Mačiny ložnice, věděl jsem, že bere prášky na spaní. Prohrabával jsem její lékárničku a našel jsem lahvičku s pilulkami, kde bylo napsáno jedna tableta před spaním. To je ono, hurá! Nasypal jsem si do dlaní pilulky a už jsem byl připravený spolknout, když jsem uviděl spoustu dalších lahviček v její skříni. A byly tam i tablety pro dámy. Znovu jsem se podíval na lahvičku a nebylo na ní napsáno léky na spaní, bylo tam napsáno Valium, jedna tableta před spaním. Neznal jsem to, bylo mi 13. Nebyl jsem si jistý, co bylo Valium. Znělo to jako léky pro ženy. Řekl jsem si, když spolknu hrst těchto pilulek, kdo ví, co se může stát. Byl jsem opravdu vyděšený, co když znovu neumřu. Tak jsem je dal všechny zpátky a čekal jsem. Pamatuji si, že jednou jsem někde viděl reklamu v televizi na pivo Schlitz. Říkali v ní, projíždíte v životě jen jednou a tak si vychutnejte všechno, co jen můžete. Pomyslel jsem si,
To budu dělat. Jsem naživu. Budu si užívat na maximum. Vychutnám si, co jen chci. Proč bych měl umírat tak nudně, jako třeba skákat z budovy nebo usínat? Proč nevyužít den? Budu se snažit žít divoký a vzrušující život naplno. A to jsem skutečně udělal. Je zajímavé, že přibližně v té době jsem řekl mámě, že se už nechci vrátit na vojenskou školu, protože tam byly tehdy jen chlapci. Dneska má ta akademie v New Yorku chlapce i děvčata. Bylo mi 13, chtěl jsem mít kolem sebe děvčata. Toho léta jsem se dostal do problému a zavřeli mě do vězení. Moje máma říkala otci, Doug potřebuje více svobody. Byly tak rozdílní. Otec, vojenská škola. Máma potřebuje se projevit. A tak řekla, našla jsem školu. Je to přesně to, co Doug potřebuje. Je velmi talentovaný, je to experimentální škola Pinehenge. Na té škole jste nemuseli chodit na vyučování, když se vám nechtělo. Ani jste nemuseli vstávat, když se vám nechtělo. Přišli na to, že děti se budou učit, když se jim bude chtít a co se budou chtít naučit. Řeknu vám, že celý školní rok byl jeden večírek. Na té škole platila 3 pravidla. Žádné drogy, žádné rvačky, žádný sex, ale nikdo nevěnoval pozornost těmto 3 pravidlům. Byl to ten nejbizarnější, nejdivočejší a nejzmatenější večírek. Nevzpomínám si, že bych někdy seděl ve třídě za celý školní rok. Ten experiment se nepovedl a školu po mém ročníku zavřeli. Dostával jsem se do stále větších problémů. A máma s tátou mi moc nepomohli. Jednou si máma se mnou sedla a řekla, podívej, Dagu, vím, že se na ulici dostaneš k drogám. Budu se cítit lépe, když to budeš dělat tady doma. Bylo mi 13. Máma zapálila jointa a kouřila se mnou marihuanu. Máma s tátou kouřili cigarety a pili. Měli jsme alkohol při jídle. Dovolovala mému bratru a mně pít víno, dokonce když jsme byli děti. A začal jsem pít v raném věku, protože můj táta vždy všude nechával martiny a já měl rád ty olivy, které v něm nechával. Hledal jsem martiny a jedl ty olivy. Začal jsem mít rád cokoliv, v čem byly olivy namočené. Začal jsem vyprazňovat jeho sklenice. Když jsem žil s tátou, vytvořil jsem si chuť na alkohol, jako dítě. Začal jsem být pravidelným konzumentem. S mámou jsem kouřil marihuanu 2x nebo 3x týdně. Jedli jsme zmrzlinu a sledovali televizi. Můj bratr nás navštívil z Floridy a řekl, to není fér, já nemůžu kouřit, protože cystická fibróza je plicní nemoc. Máma řekla, netrap se, udělám ti nějaké sušenky. Vím, že dnes je to legální, ale máma pekla sušenky s konopím už dávno předtím. Dělávala buď sušenky s hašišem nebo koláčky s konopím pro Falcona a mě. Pamatuji si, že jednou jsem jich pár vzal do školy a dal je učiteli. Řekl jsem, moje máma upekla hodně čokoládových sušenek. Chtěl byste nějaké ochutnat? Neřekl jsem jí, co jsem udělal. Jen mě zajímalo, co se stane. Učitel byl příští den takový veselý. Takže jsem měl spoustu problémů. Jezdíval jsem na jih a bydlel u táty. Víte, léto nebo prázdniny jsme trávili s tátou. Bydlel na ostrově, měl komorníka i služebnou. Mohli jsme lyžovat na vodě vzadu u domu. Otec měl jachtu, lyžařský člun a plachetnici. Trávil jsem čas s přáteli, ale pořád jsme se nudili. Byli jsme děti milionářů a přitom k smrti znuděni v létě. A tak kvůli vzrušení jsme se začali vloupávat vzájemně do svých domů a krást. Nebylo to tak, že bychom si řekli, tento týden jsme se vloupali do mého domu, příští týden se vloupáme do tvého domu. Vloupávali jsme se do domů i dalších milionářů. My jsme to nepotřebovali, měli jsme peníze. Bylo to proto, že jsme se nudili. Neměli jsme v životě žádný smysl a žádné vzrušení. Všechny tyto děti brali drogy, tedy většina. Byla tam ochranka, která hlídala jediný most na ostrov. Snažili se přijít na to, jak se tam tito zloději dostali. Nezáleželo na tom, co jsme ukradli. Mí přátelé mi říkali, Dagu, dokážeš se vloupat do toho domu? Vloupal jsem se tam a vyšel jsem třeba s tenisovou raketou. Kradli jsme cokoliv. Nebo jsme začali krást stereo přehrávače, kola, cokoliv, co šlo. Ochranka se snažila přijít na to, co se tu děje. Nakonec najali policii v člunech, aby hlídkovali ostrov, protože si byli jistí, že zloději připlouvali na lodích. Všechny děti tam sedávali a pozorovali tu policii, jak krouží kolem ostrova a my jsme se smáli, protože děti milionářů se vloupávali navzájem do svých domů. Moc jsem chtěl, aby mě přátelé měli rádi. Rodiče byli tak zaneprázdnění a měl jsem pocit, že si mě doma nikdo nevšímá. Dělal jsem všechno, k čemu mě vyzvali. Byl jsem naprosto bláznivý. Vloupával jsem se do domů a dělal loupeže, kradl, bral drogy.
Když jsem byl na Floridě, pozval jsem své přátele pít ve dne. Můj táta měl doma bar, lepší než některé bary, které najdete ve městě. Pil jsem všechno, co jsem chtěl, a komorník stále doplňoval obsah baru v domnění, že to pil můj otec. Věděli jsme, jaký má denní program, a táta to nikdy nepoznal. Zde bych se měl zastavit a zmínit, že jsem bral hodně různých drog. Díky bohu jsem nikdy nepoužíval heroin, ale bral jsem kokain, amfetamin, extázy a alkohol. Více z mých přátel zemřelo kvůli alkoholu, než na všechny drogy dohromady. Neomlouvám žádné drogy. Zmiňuji to, protože se setkávám s křesťany, kteří si myslí, že je v pořádku pít trochu alkoholu, a to mě skutečně znepokojuje, protože to je jedna z nejničivějších drog. Tak jako tak začal jsem utíkat z domu. Poprvé jsem utekl z domu, když mi bylo 13. Vždy jsem vnímal, že chci odejít pryč z města na venkov. Když jsem jel na letní tábor, bylo to pro mě tak úžasné, ale ve městě v New Yorku jsem byl velmi nešťastný, takže ve 13. jsem utekl z domova. Byl jsem zatčen. Máma řekla, už ho nezvládám. Poslala mě na jich k otci. Byl jsem zatčen. Moje nevlastní matka řekla, už ho nezvládám. Otec mě nechal bydlet ve svém hotelu. Vlastnil v Miami hotel, a tak jsem bydlel a pracoval v jeho hotelu, protože nevěděl, co se mnou dělat. Znovu jsem utekl. Byl jsem zatčen. Byl jsem ve vězení 7x, než jsem dosáhl 16 let. Řekl, Dagu, nevím, co mám s tebou dělat, starej se sám, nevím si s tebou už rady. A já na to, amen, já sám sebe také nezvládám. Nemohl jsem se dočkat, abych vypadnul. Byl jsem si jistý, že mám na všechno odpověď, bylo mi asi 15, 16 let, utekl jsem a stopoval jsem. Vyrazil jsem z Miami a skončil jsem v Bostonu. Trochu jsem tu trasu znal, protože jsem často jezdil autobusem nebo létal tam a zpět mezi Miami a New Yorkem. Chodil jsem do školy a na tábory v Maine. Usadil jsem se v Bostonu a začal jsem žít jako zloděj. Vloupával jsem se do domů a kradl jsem auta, televize. Přitom jsem pracoval jako ochranka, jako hlídač. Bylo mi 16 let, ale měl jsem řidičský průkaz, na kterém bylo uvedeno, že jsem starší, protože jsem si vzal studentskou kartu, kde byl uveden můj rok narození 1957. A udělal jsem ze 7 dvojku a použil jsem ji, abych získal platný řidičský průkaz. Takže jsem pracoval jako ochranka. Vypadalo to, že jsem dospělý, ale bylo mi teprve 16 let. Procházel jsem se po Bostonu jako velký pán se zbraní, měl jsem svůj byt. A měl jsem přítele, který byl také hlídačem. Věděl, že kradu, a řekl, Dagu, tvoje karma tě dostane. Myslel jsem si, že mě nahlásí. Nikdy jsem nekradl z míst, které jsem střežil, protože mi důvěřovali. Hlídal jsem ta místa v noci a ve dne jsem kradl. Protože když odejdete z bytu v noci s televizí, tak to vypadá podezřele. Ale když přenášíte televizi za bílého dne, lidé si myslí, že se stěhujete. Když zjistil, co dělám, zeptal jsem se ho, nahlásíš mě, nechci přijít do práci. Víte, nikdy nevíte, kolik peněz vyděláte z krádeže. Odpověděl, ne, tvoje karma tě dostihne. Co tím myslíš? Trochu jsem se vyděsil, ale zaujalo mě to. Řekl, všechno, co děláš, Bůh to vidí a budeš za to muset zaplatit zpátky. Konáš zlo, vrátí se ti zlé, konáš dobro, vrátí se ti dobré. Řekl jsem, ale no tak Bůh neexistuje. Ukradl jsem televizory, auta a nic se mi nestalo. Nic se nestane. Řekl, uvidíš. Několik dní po tomto rozhovoru jsem se probudil ve svém bytě v Bostonu a udivilo mě, že dveře jsou napůl otevřené. Podíval jsem se a moje televize byla pryč. A také moje rádio. Byl jsem opravdu naštvaný. Také jsem zavolal policii. Chtěl jsem vypátrat tyto zloděje. Pomyslel jsem si, kam tenhle svět spěje. Opravdu jsem to udělal. Byl jsem dost naštvaný. Nahlásil jsem to. Pak jsem začal pozorovat, že všechno, co jsem udělal, se mi vrátilo. Ukradl jsem auto, jel jsem do New Yorku, abych ho tam prodal. Ale dostal jsem defekt. Nebyl jsem moc dobrý zloděj aut. Nemohl jsem se dostat do kufru, abych mohl vyměnit pneumatiku. A tak jsem musel stopovat v dešti, abych se dostal zpátky do Bostonu. Bylo to hrozné. Nebo jsem ukradl něco, když jsem pil. Schoval jsem to a když jsem se probudil, nemohl jsem si vzpomenout, kam jsem to schoval. Nebo jsem riskoval svůj život a ukradl něco a když jsem se vrátil domů, tak jsem zjistil, že jsem ukradl porouchané stereo. Vůbec nefungovalo. Byl jsem naštvaný a říkal, proč má někdo doma porouchané stereo? Nebo jsem něco ukradl a mý přátelé zloději to ukradli mě.
A tak jsem začal přemýšlet, nějak se to nedaří. To, co mě nakonec přesvědčilo o tom, že Bůh existuje, byla malá věc. Začal jsem pozorovat a řekl si, možná je ta karma skutečná. Šel jsem do něčího domu a ukradl jsem krabici se směsí instantních palačinek. Udělal jsem to, protože to bylo celozrnné. Byla to ještě neotevřená krabice. Když jsem pil, kouřil, bral drogy a všechno možné, byl jsem hippík a chtěl jsem jíst celozrnné palačinky, abych byl zdravý. Pořád se tomu směji. Vzpomínám si, že jsem to ukradl. V té době ještě nebyly čárové kódy. Na vrchu krabice byla cenovka $1.19. Šel jsem zpátky domů a ještě toho dne přišli kamarádi. Měl jsem ještě neotevřenou nádobu instantního nápoje ke snídani. Všechno to vypili a na stole vedle prázdné nádoby leželo víko. Podíval jsem se a byla na něm cenovka $1.19. Podíval jsem se na směs na palačinky a řekl jsem si, to je divné. Bůh musí existovat. To mě šokovalo, byl jsem ohromen. Řekl jsem, musí existovat Bůh, to nemůže být náhoda. Pak jsem si pomyslel, možná existuje nebe a možná existuje i to druhé místo. A já věděl, kam mířím. Pomyslel jsem si, raději si o tom zjistím více. Víte, křesťanství mě nezajímalo, protože pro mě byli všichni křesťané pokrytci. Tak jsem pokračoval v hledání a snažil jsem se zjistit, jaké je pravé náboženství. Tehdy byli slavní Beatles, každý se zajímal o východní náboženství a tak jsem si řekl, všichni křesťané jsou pokrytci. Udělal jsem chybu jako mnozí. Když chtějí vědět, kdo jsou křesťané, dívají se na křesťany. Byl jsem zklamán, ve zprávách zaznělo, protestanté v Irsku bombardují katolíky a katolíci vraždí protestanty. Všichni říkají, že jsou křesťané. Ježíš řekl, milujte své nepřátele. A oni se navzájem zabíjejí. Řekl jsem, jsou to pokrytci. Neposuzujte křesťanství podle křesťanů. Raději posuzujte křesťanství podle Krista. On vás nikdy nesklame. Začal jsem se tedy zabývat východními náboženstvími. Dělal jsem transcendentální meditace, jógu, buddhismus, silvovou metodu kontroly mysli. Dělal jsem všechno, co jsem mohl a hledal Boha. Věděl jsem už něco o židovství. Moje matka mě posílala do chrámu. Dělal jsem i jógu. To je, když dělá všechny kombinace a zkroucené cviky. Pokoušíte se najít Boha a stojíte u toho na hlavě. Akorát mi přitom vypadaly vlasy, když jsem to dělal. Když mi bylo 16, jezdíval jsem stopem po jižní Kalifornii v okolí Santa Moniky a na jedné křesťanské misi mi dali jednu myšlenku. Víte, když tam přijdete, dají vám jídlo zdarma, ale nejdříve si musíte vyslechnout bohoslužbu. Řekl jsem si, jídlo zdarma, to je dobré. Takže s kamarádem jsme šli na křesťanskou bohoslužbu. Seděli jsme tam a museli poslouchat nějakého chlápka, který vyprávěl svou zkušenost a kázal. A docela mě jeho zkušenost zasáhla, ale mluvil tak divně, znovu zrození, posvěcení, bylo to pro mě jako cizí jazyk. Nevěděl jsem, co mají na mysli. Cítil jsem se tak trapně, protože jsem tam seděl se všemi těmi opilci a narkomany a mým kamarádem. Všichni se chovali velmi nezdvořile, říhali a rušili a ti křesťané byli tak milí. Přinesli nám dobré jídlo, byl to guláš s chlebem a třešňový koláč, na to nikdy nezapomenu, bylo to chutné jídlo. Pak za pár dnů někdo řekl, můžeš dostat jídlo zdarma, když půjdeš na misi Hare Krishna. Řekl jsem si, zkusme to, uvidíme Hare Krishna. Oni věří v reinkarnaci, to je to, co chci. Tak jsem šel se svým kamarádem Jayem, byl z Brooklynu, z New Yorku. Šli jsme dovnitř, měli bubny, elektrickou kytaru a všichni měli na sobě něco, co vypadalo jako šafránová pyžama. Poskakovali nahoru a dolů, hráli na bubny a na elektrické kytaře a pořád opakovali, nechci být neuctivý, tohle jsem jednoduše viděl. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Nikdy jsem to nezapomněl, protože to dělali 2 hodiny. Polovině jsem řekl, člověče, musím ven, omluvte mě. Vyšel jsem ven na toaletu a tam jsem čekal, abych dostal jídlo. Když jsem slyšel, že už končí, vrátil jsem se zpátky a můj kamarád Jay se do toho dostával. Já mu říkal, no tak nech to je hypnóza. A oni nám dali za to všechno jen jogurt a rozinky. Řekl jsem, k téhle církvi se nepřidám. Ale hledal jsem, byl jsem otevřený. Zkoušel jsem hinduismus, meditovali jsme. Dokonce jsem si udělal kurz Silvovy metody ovládání mysli a tak. Už jsem věděl něco o judaismu a o katolicismu. V té době jsem se vrátil zpátky do Bostonu a můj otec mě přijel navštívit. Řekl, Dagu, mrháš svým životem. Cítil jsem se jako velký pán. Odpověděl jsem, tati, dokážu se o sebe postarat, je mi 16. Podívej, mám hodně peněz. Dovol, abych ti koupil večeři. On řekl, Dagu, tím mě neohromíš, mám $1,000,000 v aktovce.
To mi řekl. Byl tam kvůli nějakému obchodu. Řekl, marníš svůj život. Víš, mám společnost, kterou jsem vybudoval a ty jsi zdravý. Můj bratr byl nemocný. Měl bys získat vzdělání. Mrháš svým životem. Řekl, našel jsem školu. A já na to, nevrátím se na vojenskou školu. Řekl, je to na lodi, bude to skvělé, je to plavba kolem světa. Jsou to vlastně dvě lodě. Byla to zahraniční škola Flint. Tehdy byly dvě takové školy. O jedné natočili film, jmenoval se Bílá smršť. Hrál tam Jeff Bridges. Ta loď se potopila. To nebyla ta, na kterou jsem měl jít, takže ta škola se jmenovala Flint School. Řekl, jsou tam děvčata, budete se potápět a bavit se. Řekl jsem, dobrá, byl jsem už trochu unavený životem na ulici a on vypadal tak zoufale. Udělal proto všechno. Nechal mi zhotovit pas do 24 hodin. Letěl se mnou z Bostonu do Itálie. Dojeli jsme až k lodi. Předal jim můj pas. Přivítali mě do školy, která už začala. Ale zjistil jsem, že jsem byl oklamán. Nebyla to zábavná a milující škola. Byla to exkluzivní škola pro děti politiků a milionářů z celého světa, které měly problémy s drogami nebo se dostali do nějakého kultu, aby je oddělili od jejich prostředí a aby se napravili. A měli intenzivní program výuky ateismu. Pouštili nám darwinistické filmy, kde říkali, že Bůh neexistuje. Dávali nám číst knihy od Ayn Randové a říkali nám, že si musíme všechno udělat sami. Pomyslel jsem si tam, teda tohle je úplně jiné, než kde jsem byl. Trochu jsem rebeloval. Bylo sice elegantní žít na lodi, ale vládla tam tvrdá disciplína. Já jsem se bouřil. Nejdříve jsem se neúčastnil výuky, protože už jsem stál na svých nohou a teď jsem se znovu cítil, jako bych byl dítě. Byl jsem už dospělý a teď jsem zpátky ve škole, kde mi říkali, co mám dělat. Moje známky byly hrozné, nechodil jsem na vyučování. Kapitán se mnou hovořil a řekl, Dagu, co musíme udělat, aby ses účastnil? Nejdříve řekli, že když nebudu chodit na vyučování, budu muset sedět na podlaze. Tak jsem seděl na podlaze a dělal jsem šaška. To stále narušovalo běh školy, která byla na lodi. Vyučování probíhalo během plavby. Nebo jsme pracovali, pak řekli, nedostaneš jídlo. Ale moji spolubydlící a kamarádi mi pašovali jídlo. Pak řekli, to jen kazí morálku. Dagu, ničíš nám tady morálku celého programu. Co máme dělat, aby se zúčastnil? Řekl jsem, nechte mě jít na vánoční prázdniny domů a budu dodržovat program. Byli jsme zrovna v Tunisu, v Africe. Kapitán šel přímo k telefonu a volal do Ameriky. Řekl, pane Bachelore, probudil mého otce, máme dobrou zprávu. Doug dělá neuvěřitelné pokroky. Myslíme, že je připraven jet domů. Jinak jste nemohli jet domů ani na Vánoce, pokud jste nebyli opravdu dobrým studentem. Chtěli se mě zbavit. Řekl, myslíme, že je připraven jet domů. Můj táta byl tak šťastný, tedy několik dalších týdnů jsem se choval dobře. Ale naučil jsem se zajímavou lekci. Plavili jsme se ze severní Afriky zpátky přes Středozemní moře do Španělska. Na mapě vypadá Středozemní moře malé, ale když se dostanete doprostřed, tak je pěkně velké. V zimě jsou tam hrozné bouře. Můžete si o tom přečíst v posledních kapitolách Skutků apoštolů. Pavel se dostal do jedné z těch bouří. Neviděli ani slunce, ani měsíc po dobu 14 dnů. Neměli už naději, že budou zachráněni. Tehdy nás zasáhla silná bouře. Loď, na které jsme se plavili, byla železná. Byl jsem na jedné z těch lodí a další plula za námi. Plachetnice s velkým stožárem. Vlny se vlévaly do přední části lodi. Byla zima a voda byla velmi studená. Všichni dostali mořskou nemoc. Vítr tak hlasitě hučel, že když jste byli na palubě, mohli jste křičet na člověka vzdáleného metr a půl a on vás neslyšel. Hlavní plachta se roztrhla. Všichni trpěli mořskou nemocí, včetně kapitána. Kapitán všem oznámil, dávejte pozor, protože jestli spadnete přes palubu, nebudeme se moci otočit zpátky, abychom vás v tomto počasí vytáhli. Označíme místo na mapě a řekneme to vašim rodičům. Co myslíte, že ateisté dělají, když si myslí, že zemřou? Byla to ta nejúžasnější proměna, která se odehrála v celé škole. Jak se najednou všichni stali velmi věřící.
Lidé se modlili a vyznávali hříchy, věděli, co mají vyznávat. Když si myslí, že zemřou, jsou ochotni to vyznat, dávají Bohu sliby. Samozřejmě, přežili jsme. To mě naučilo, že strach je špatný důvod k obrácení se k Bohu. Může to být počáteční bod, ale neměli byste sloužit Bohu jen proto, že se bojíte ohnivého jezera. Máte sloužit Bohu, protože ho milujete. Já jsem také sliboval a modlil se. Nikdo neopakoval Hare Krishna, Hare Krishna. Všichni mluvili k Bohu. Tedy, dostali jsme se do Španělska, vzali mě na letiště. Spolu s dalšími studenty, kterým bylo dovoleno jet domů, jsme nasedli do letadla, které nás mělo přepravit zpátky do USA. Koupil jsem si krabičku cigaret a pivo. Tehdy se ještě mohlo v letadle kouřit a pít. Řekli mi, Dagu, dostaneš se do velkých problémů. Odpověděl jsem jim, už mě nikdy neuvidíte. Vrátil jsem se domů. Táta vzal rodinu na lyže do Kanady. Užili jsme si prázdniny. Když nastal čas se vrátit do školy, měl jsem plán. Můj bratr se divil, proč mu prodávám všechno, co jsem měl. Vždy se snažil udělat dobrý obchod. Dostal jsem tolik peněz, kolik jsem mohl a vyrazil jsem stopem. A vynechal jsem obrázek Bouře. To je obrázek z webové stránky školy Flint. Tohle jsou ty dvě lodě. Jeden z našich grafických designérů to vložil do bouře. Je to pěkné. Zapomněl jsem na to. Dobrý obrázek. Dostal jsem se na dálnici a začal stopovat. Stopoval jsem hodně. Jel jsem z Miami, z Floridy a chtěl jsem jet do Kalifornie. Když mi bylo 16 let a jezdíval jsem stopem v okolí Santa Moniky, našel jsem v horách nějaké jeskyně. Bylo to nad městem Palm Springs. Pomyslel jsem si, půjdu tam a budu bydlet v horách. Ale teď byla zima, protože jsem odjel během vánočních prázdnin. Bylo to kolem nového roku. Stopoval jsem napříč státy. Nebyl jsem moc chytrý. Měl jsem na sobě tenkou floridskou větrovku. Zasekl jsem se v Oklahomě. Mrzlo tam, teplota pod nulou. Promrzl jsem k smrti. Byl jsem sám na mezistátní dálnici 40. Pitím a hraním kulečníku jsem přišel den předtím o všechny peníze. Teď jsem byl velmi zbožný, ale udělal jsem hloupé sázky. Věděl jsem, že Bůh existuje, ale stál jsem tam několik hodin. Někdy jsem byl tak zoufalý. Když projížděla auta, pamatuji, že jsem prosil na kolenou. Cítil jsem se tak zmalomyslněný, protože jsem viděl velká, stará, vyhřívaná auta jedoucí mým směrem. V tom Cadillacu byl jeden člověk a vůbec se nezajímal o mě. Umíral jsem na cestě. Tehdy jsem složil pošetilý slib. Řekl jsem, Bože, jestli někdy budu mít auto, svezu každého stopaře, kterého uvidím. Doufám, že mi od té doby Bůh odpustil. Tedy modlil jsem se velmi speciální modlitbou. Řekl jsem, Bože, potřebuji pomoc. Vím, že jsem hrozný člověk. A opravdu jsem byl pěkně zkažený. Měl jsem kamaráda, který dostal k narozeninám zcela nové kolo. Vloupal jsem se do jeho domu, do garáže. Bylo to opravdu hezké kolo. Ukradl jsem jeho kolo s 10 rychlostmi a prodal ho dalšímu kamarádovi, který pak dokonce změnil výrobní číslo, protože věděl, že je to horké zboží. Přemaloval ho, pak jsem mu ho ukradl a prodal někomu jinému. Nikdo mě nezajímal. Víte proč? Neznal jsem nikoho, kdo by se zajímal o mě. Vyrůstal jsem s teorií o přežití nejsilnějšího. Takže když jsem byl na dálnici a řekl jsem, Bože, jsem hrozný člověk, tak jsem nepřeháněl. Řekl jsem, prosím, odpust mi, prosím, pomoz mi. A prosil jsem Boha o 4 věci. Řekl jsem, prosím, pomoz mi, aby mě někdo svezl tam, kam jedu, 2400 kilometrů odsud do Kalifornie. Pomoz mi sehnat nějaké jídlo, měl jsem hlad. Pomoz mi získat nějaké peníze, byl jsem na mizině. A čtvrtá věc, za kterou jsem se modlil, Bože, prosím, ať mě sveze někdo normální, protože mezi stopaři je jedno hřčení, jediní lidé, kteří tě svezou, jsou křesťané a blázni. I mě svezli někteří divní lidé. Jednou mě svezl muž, který byl opilý, řekl, pozoruj, byl na dálnici číslo 1. Znáte dálnici číslo 1 v Kalifornii? Dívej, dokážu řídit s vypnutými světly v noci. Vyděsil mě k smrti. Jednou mě svezli studenti na vysoké škole, kteří v autě kouřili tolik marihuany, že neviděli přes přední sklo. Přejeli na mezistátní dálnici do protisměru. Myslíte si, že je nebezpečné nabrat stopaře? Je nebezpečné být svezen? Tak jsem řekl, Bože, dej mi jízdu s někým normálním. Hned potom, co jsem se pomodlil, byl jsem tam 8 hodin, další auto zastavilo.
Byla to bílá dodávka, ten muž mě svezl. Zavezl mě celou cestu do Kalifornie až ke dveřím, kde jsem měl namířeno. Celou cestou mě krmil, ani jsem ho to nežádal. Pokaždé, když jsme se zastavili, nakrmil mě. Dal mi $40, když mě vysadil. Nežádal jsem o to. Ani jsem ho neprosil, aby mi kázal celou cestou z Oklahomy až do Kalifornie. Byl to znovu zrozený křesťan. Mluvil při cestování všem o Ježíši. Byl zcela smělý. Tohle je hnutí Den Ježíše. Říkal jim blázny pro Ježíše. Všichni tito mladí lidé byli naprosto odvážní pro Krista. A musel jsem ho poslouchat, když jel. Mluvil mi o Bibli. Pomyslel jsem si, musím to poslouchat nebo vyskočit z auta. Ale nechtěl jsem zpátky ven, byla tam zima. Byl docela milý, jen jsem si myslel, že je výstřední. Ale přišel jsem na to, že to je dobrý způsob, jak vydávat svědectví. Beru stopaře. Pak to rozjedu asi na stovku a pak začnu mluvit o evangeliu. Poté se na ně podívám, přidám na rychlosti a zeptám se jich, chcete přijmout Ježíše? Beru stopaře a svědčím jim, ale ne, neděsím je k smrti. Ale tenkrát jsem mu řekl, Bible je pohádka. A tak mě vysadil a nyní jsem chtěl najít Boha skrze přírodu. Přestěhoval jsem se do hor, do těch jeskyň, které jsem našel, když mi bylo 15. Nad Palm Springs v Kalifornii, nahoře zvané Tokvudský kaňon. Ta hora je 3300 metrů vysoká. Možná to nevíte. Pěkně vysoká hora. A v polovině je velmi drsné pouštní pohoří. National Geographic natočil nějaké pořady o lidech, kteří se tam ztratili a zahynuli. Zachraňují je tam. Je to velmi zrádná oblast. A našel jsem tam nahoře jeskyni. Bylo to krásné místo. Tohle je výhled z hora na Palm Springs, než se vydáte dolů druhou stranou, kde se nachází kaňon. Těmi všemi útesy nejde projít. Nejde se jít dolů z té hory. Tam dole to je hora San Jacinto. Na úpatí té hory byl potok a je tam několik jeskyní. Ale byla tam jedna obrovská jeskyně přímo u vodopádu. Bydlel jsem tam asi rok a půl. Byl jsem poustevník. Snažil jsem se najít Boha skrze přírodu. Nenosil jsem žádné oblečení. Myslel jsem, že je to biblické, jako Adam s Evou. Nebyl jsem tehdy jediný, kdo to dělal. Byla to doba dětí květin. Jednou nebo dvakrát týdně jsem sestoupil do Palm Springs, opatřil si nějaké potraviny. Žebral jsem. Hrál jsem na kytaru nebo na flétnu a žebral o peníze. Někdy jsem vybíral obsah popelnic. Chodil jsem k popelnicím. Tady bych měl zmínit, že můj dědeček a moje babička žili v poušti Hot Springs. V jednu chvíli jsem byl zatčen za neslušné vystavování se. Zatkli mě a byl jsem ve vězení v Palm Springs. Můj děda zjistil, že vybírám jídlo z odpadkových košů. A když to zjistil můj otec, to bylo. Celý svůj život pracoval, aby se jeho děti nikdy nemuseli trápit tak, jako jeho matka a bratři během krize. A když zjistil, že vybírám jídlo z odpadkových košů, zlomilo mu to srdce. Nikdy jsem si neuvědomil, jak moc ho to bolelo. Až později. A přemýšlím, jak moc to musí bolet našeho nebeského Otce, když jeho děti jdou do odpadu tohoto světa a hledají tam štěstí, místo aby přijali jeho syna. Když jsem se přestěhoval do této jeskyně, stal se zázrak. To je můj kocour, pojmenoval jsem ho cizinec, protože se objevil a žil se mnou rok a půl. Bylo to pěkné, protože snižoval populaci myší v jeskyni. Jednou mi ukradl steak, když jsem vařil. To mě opravdu moc naštvalo. Ale udržoval nízký počet myší. V noci v zimě se po návratu z lovu přitiskl k mé tváři. Spal jsem ve spacáku. Rozepnul jsem si spacák a on se vplížil až úplně dolů. Sedl si u nohou a vrněl. Nevím, jak vydržel dole ten zápach, ale tohle dělal. Takže jsem měl kocoura cizince. O několik let později jsem vystoupil do jeskyně s naším synem Micheášem. To je fotka vodopádu. Bylo to hned venku, bylo to nádherné místo. Taková malá oáza ve velmi horké horské poušti. Bylo velmi těžké se tam dostat. A ten zázrak byl, že zatímco jsem tam bydlel, někdo tam v jeskyni nechal Bibli. Když jsem tu jeskyni našel, nebyla úplně čistá. Lidé tam předtím tábořili. Bylo tam táborové ohniště, kameny a černo na stropu. Zůstaly tam nějaké hrnce a pánve a další věci, které tam zanechali táborníci. A byla tam i Bible, kterou tam někdo nechal. Nepřemýšlel jsem nad tím. V jeskyni byly nějaké krámy a zároveň s nimi tam byla Bible. A když už jsem tam nějakou dobu bydlel, narazil jsem ve městě na křesťany.
na ty blázny pro Ježíše. Říkali, narodil se znovu, jsi posvěcený? Kladli mi tyto otázky, jsi umytý v krvi? Řekl jsem si, o čem to mluvíte? Cítil jsem se nevzdělaný. Tak jsem si pomyslel, budu číst Bibli, abych mohl s nimi diskutovat, protože tehdy jsem věřil pouze v reinkarnaci. Teď jsem se setkal s náboženstvím amerických indiánů. Chtěl jsem být jedním z nich. Můj otec nám vyprávěl, že jsme částečně čeroký. Když jsem vyrůstal, všem jsem to vyprávěl. Pak mi moje děti koupili test DNA a zjistil jsem, že nemám v krvi žádné americké indiány. Vlastně jsem částečně z Indie. Ale snažil jsem se stotožnit s indiánským náboženstvím. Bral jsem halucinogenní kaktus a halucinogeny. Ale myslel jsem si, musím začít číst Bibli, abych s těmi křesťany mohl diskutovat. Začal jsem tedy pročítat knihu Genesis. Bylo to fascinující. Zabředl jsem v Exodus. Jeden z mých křesťanských přátel mi řekl, Dagu, přeskoč do Nového zákona, začni Matoušem, Markem. Řekl jsem, dobrá, přesunul jsem se tedy do Nového zákona. Každé ráno jsem jedl banánový chléb, dělával jsem ho z den starých banánů, které jsem koupil v obchodě. A četl jsem Bibli. Když jsem tu Bibli četl, přemýšlel jsem, wow, slýchával jsem tyto citáty celý svůj život a nevěděl jsem, že pochází z Bible. Jít druhou míli vyváznout jen z kůží kolem zubů na konci svých sil, rukopis na zdi, nastavit druhou tvář. Divil jsem se, wow, to je v Bibli. Pomyslel jsem si, že v tom je spoustu moudra. Citoval jsem to celý svůj život. Pak jsem četl o Ježíši a byl jsem opravdu šokován, protože jsem si myslel, že byl pouze jeden z těch maharadžů, jeden z těch duchovních osvícenců. Neměl jsem tušení. Myslel jsem, že je možná lhář, protože říká, já jsem ta jediná cesta. Neřekl, já jsem jedna z mnoha cest. Řekl, já jsem to. Není žádné jiné jméno dané lidem, skrze které můžeme být spasení. Řekl, že je Bůh, Boží syn. Nakonec jsem bojoval stejný zápas jako C.S. Lewis. Ten napsal, musel jsem se rozhodnout, zda Ježíš byl lhář, blázen nebo Bůh. To jsou jediné možnosti. Řekl jsem, no, nemyslím si, že to byl lhář, protože všechno, co jsem četl, souznělo s pravdou. Byl jsem ohromen, jak hluboké bylo Ježíšovo učení. Mnohem lepší než všechny východní knihy, které jsem četl. Nebyly ničím v porovnání s Ježíšem. Lidé, kteří ho slyšeli, řekli, že žádný člověk nikdy nemluvil jako on. Věděl jsem, že nebyl blázen, protože to, co řekl, bylo tak geniální. Zemřel na obranu pravdy. Mohl lhát, aby si zachránil život, ale protože pravda byla tak důležitá, byl ochoten zemřít pro to, čemu věřil. Věděl jsem, že nebyl blázen. To znamená, že nebyl blázen, nebyl lhář, a to znamená, že jediná jiná možnost byla, že byl Bohem. To opravdu zatřáslo mým světem. Pomyslel jsem si, co mohu ztratit? Měl jsem předsudky vůči křesťanům, protože moje máma vyrůstala v židovské rodině a řekla, křesťané jsou ti, kteří pronásledovali. I nacisté tvrdili, že jsou křesťané a zabili všechny židy. Měl jsem skutečnou bariéru vůči křesťanství, ale myslel jsem si, zkoušel jsem všechno ostatní. Možná mě to špatně naučili. Možná ti lidé, kteří se navzájem vraždí ve jménu Krista, nejsou skutečnými křesťany. Tam v horách jsem poklekl a modlil jsem se velmi primitivně. Měl bych ještě zmínit, je to zajímavé, na začátku té Bible byla napsaná modlitba. Moc jsem tomu nevěnoval pozornost. Bylo tam napsané něčí jméno, které si nepamatuji. Stálo tam znovu narozen tehdy a tehdy. Doufám, že kdokoliv najde tuto knihu, nalezne pokoj a radost, které jsem nalezl já. Něco takového bylo napsáno vepředu Bible. Pomyslel jsem si, to je milé. Je mi líto, že o několik let později ta Bible spadla do potoka, celá nabobtnala a ztratil jsem to jméno. Rád bych znal jméno toho člověka, protože Bůh vyslyšel jeho modlitbu. Poklekl jsem v jeskyni na kolena a řekl jsem, Bože, jsem velká nula. Běhám tady okolo nahatý v horách. Vídám odpadkové koše, beru drogy, kradu, lžu, piji, žiji nemorálně a nejsem šťastný. Řekl jsem, jestliže Ježíš je skutečný, prosím, odpust mi moje hříchy a dej mi nějaký smysl života, vstup do mého srdce. A víte, cítil jsem, že toho dne se všechno změnilo. Přál bych si, abych si zaznamenal datum, ale v jeskyni jsem neměl kalendář, takže nevím, jaký byl den. Bylo mi 17 let a pocítil jsem ten pokoj. Všechno se nezměnilo najednou. V podstatě během několik prvních biblických hodin, které jsem dával, jsem na sobě neměl žádné oblečení. Procházeli tamtudy turisté, ale já jsem byl tak nadšený Ježíšem, že jsem o něm musel mluvit. Po troškách Bůh začal měnit mé srdce a proměňovat mě.
Jednou, když jsem byl nahoře v jeskyně, řekl jsem, Bože, vím, že nechceš, abych tak žil napořád. Cítil jsem touhu to všem říct. Víte, byl jsem v jeskyni, protože jsem chtěl ode všech utéct. Nenáviděl jsem lidi. Neuměl jsem vycházet s lidmi. Říkal jsem si, lidé způsobují problémy, chci být raději sám. A nyní mám hořící touhu říct to všem. Celé mé srdce se změnilo. Řekl jsem, pane, nevím, jak to vše povím, ale jestli chceš, abych vyprávil druhým lidem o tobě, tak musíš něco udělat, abys mi to dal vědět, protože vím, že tady nahoře v jeskyni toho moc udělat nemohu. Několik dní poté jsem šel do města a zavolal mámě do Beverly Hills. Říkávala mi, jen mi zavolej a dej mi vědět, že jsi naživu. Teď mi řekla, Dagu, jsem tak ráda, že jsi zavolal. Budeš nahoře v jeskyni pár příštích dnů? Řekl jsem ano. Ona na to, chci tam přijít s filmovým štábem. Cože? Řekla ano, řekla jsem někomu z NBC, že otec mého syna je milionář a syn žije v jeskyni. A on řekl, to je skvělý působivý lidský příběh. Myslí, že nám dovolí udělat s ním rozhovor? Řekla, budete mít problémy se tam dostat nahoře ve skalnatých horách. Tak pronajmeme vrtulník. To se mi v podstatě stalo dvakrát. O několik let později mi zaplatil National Geographic, abych letěl znovu zpět do jeskyně. Měl jsem tedy dvě exkurze médií nahoře v jeskyni. Najednou z ničeho nic. NBC přilétá s filmovým štábem. To je ta fotografie, vyfotili mě, chvála pánu. Jinak bych tuto fotografii nikdy neměl, kdyby mě toho dne nevyfotili. To je Bill Applegate, přiletěl s mojí mámou nahoru do jeskyně. Udělali se mnou rozhovor. Vysílali to třikrát za den v celostátní televizi. Mám přítele ve vězení a on řekl, koukal jsem na televizi, vysílali to třikrát denně. Měl jsem možnost vyprávět svou zkušenost. Zrovna jsem se modlil, Bože, jestli chceš, abych to někomu řekl, budeš mi to muset ukázat. A on pošle filmový štáb do mé jeskyně. Přátelé, Bůh je dobrý. Byl jsem tam několikrát, párkrát jsem tam vyšel a nechal tam Bibli, jen pro případ. Víte, je zajímavé, že letos jsem tam byl s naším nejmladším synem Stevenem. Byl tam nahoře. Tehdy, když jsem tam byl s Karen, byl hodně mladý. To je celá posádka, která tam vystoupila. Vidíte, jak byl tehdy Steven malý. A byl jsem tam i letos. Z covidu vzešly i dobré věci. Mohl jsem poprvé vystoupit nahoru do jeskyně s Nathanem. Přátelé, řeknu vám, stárnu, sotva jsem to zvládl. To možná byl můj poslední výlet tam nahoru bez vrtulníku, ale přemýšlím nad tím, jak to Bůh požehnal. To je fotografie ze svatby mého bratra. To je jedna z mála fotografií, které mám, kde jsou společně máma s tátou. Můžete tam vidět černou ovci s vousy. Ano, v jednom období jsem měl vlasy. Jsem vpravo. Všichni už zemřeli. Ale chci se vrátit zpátky k příběhu z Bible, kterým jsme začali. Zde se Ježíš setkal s posedlým démony. Sebepoškozující, dokola pobíhající naháč, žijící v jeskyni v hrobě, obklopený mrtvými a prasaty. Přišel k Ježíši takový, jaký byl. Přátelé, nikdo není tak velký hříšník, aby nemohl přijít ke Kristu. Nejste větší hříšník než tento muž nebo než já. Přišel ke Kristu, Ježíš ho vysvobodil, oblékl ho a pak řekl, jdi a řekni dalším, jak velké věci pro tebe Bůh vykonal. Můžu se ztotožnit s tímto chlápkem. Bůh otevírá dveře pro každého z nás, abychom přišli takový, jací jsme. On nás přijme. Víte, před několika lety mi zavolala moje švagrová a řekla, tvému bratrovi není moc dobře. Falcon bojoval celý svůj život. Založil tábor pro děti s cystickou fibrózou na ostrovech Florida Keys. Jezdíval jsem tam a byl jsem táborový kazatel. Jednou jsem za ním přijel. Nebylo to dlouho před jeho smrtí. Chodili jsme kolem golfového hřiště, zastavil se a kašlal, znovu nabral dech. Procházeli jsme se a povídali si. On řekl, Dagu, život není spravedlivý. A já na to, co tím myslíš? Řekl, jsem chytrý, v podstatě jsem geniální, ale jsem nemocný. A ty? Jsi zdravý, ale jsi hloupý. Můj bratr mohl mít všechny ty hračky. Měl dům v Miami Beach, auto, loď a všechno, ale umíral. Řekl, Dagu, dal bych všechno, co mám, abych mohl mít tvoje plíce a žít trochu déle. Byl ochoten dát každou pozemskou věc, aby mohl mít trochu delší tento život. Ale Bůh dal svého syna, abyste mohli mít věčný život.
Byl jsem vděčný, že jsem mohl být u postele Falcona, když umíral. Řekl jsem: Falcone, dovolíš, abych se s tebou pomodlil? A i když mě vždy škádlil kvůli mému náboženství, na konci řekl: prosím, pomodli se za mne. Modlil jsem se a prosil, aby Ježíš vešel do jeho srdce a odpustil mu jeho hříchy. Doufám, že ho uvidím v království. Víte, moje největší radost je, že můžu říct dalším lidem, že tento život sláva i mění peníze nepřináší štěstí. Štěstí přichází z ujištění, že vám jsou odpuštěny hříchy a že budete s Kristem po celou věčnost a budete žít v obnoveném světě. Nejste už nemocní a unavení z toho, že jste nemocní a unavení? Tento svět byl vždy epidemický, přátelé. Není to nic nového. Nemoc hříchu tady byla vždy. Ježíš je jediné řešení pro tuto nemoc. Předtím, než uzavřu tuto část modlitbou, chtěl bych se zeptat, zda je dnes tady někdo, kdo chce Ježíši dnes říct ano. Možná Bůh promlouvá k vašemu srdci a nerozhodli jste se plně odevzdat Bohu svůj život. Milí přátelé, kteří sledujete pořad Zjevení pro dnešek, i vy se můžete rozhodnout právě teď a dát své srdce Ježíši. Chcete mu říct ano? Můžeme všichni na okamžik sklonit své hlavy? Jestli k vám promlouval Duch Svatý, možná jste byli rozptýleni věcmi tohoto světa. Možná byste chtěli říct: Bože, chci dát Ježíši ve svém srdci první místo. Chci žít pro něj. Prosím, zvedněte svou ruku v jeho přítomnosti a řekněte: Bože, to jsem já. Oče v nebi, ty vidíš tyto ruce. Modlím se, abys promlouval ke každému srdci a abys jim pomohl poznat, že pro ně uděláš to, co jsi vykonal pro toho posedlého démony, co jsi učinil mně a mnoha dalším. Přijmeš je takové, jací jsou. Odpustím jejich hříchy a potom je proměň, Pane. Dej jim tuto zkušenost a ten pokoj. Prosím tě ve jménu Ježíše. Amen. Přátelé, neodcházejte, za okamžik uvidíte kazatele Rose a mě na obrazovce s biblickými dotazy. Myslím, že přijde kazatel Sean a bude mít několik oznámení. Bůh vám žehnej. Zdravím vás, přátelé. Vítejte zpátky v našem čase biblických otázek a odpovědí ve Zjevení pro dnešek. Pro ty, kteří neví, právě jsme se přesunuli z modlitebny do našeho studia v budově Amazing Facts spolu s pastorem Dougem. Je to asi 400 metrů. Ale jsme rádi, že můžeme odpovídat na vaše biblické otázky. A jako vždy, na tuto chvíli se těšíme. Kazateli Dougu, jsi připraven? Myslím, že ano. Nabral si dech? Jsem v pořádku. Dobrá, tedy začneme a přečteme první dnešní otázku. Je na obrazovce. Proč Bible tak barvitě popisuje hříchy lidí? Víte, to je jedna věc, podle které víme, že Bible je pravdivá. A sice, že Bůh se v písmu nevyhýbá realitě a některým zápasům, které lidé mají. Je to velmi reálný obraz. Lidé by měli pochopit, že hřích způsobil na světě spoustu zla. A co způsobuje nám? Kdyby Bible byla pohádka nebo bajka, tak by ty věci byly zamlženy, ale Bible je velmi přesná historie zápasu mezi dobrem a zlem. Myslím, že je to kvůli věrnosti Božího slova, že je to tam. Já vím, jsou části Bible, které byste možná nečetli dětem, když je poprvé učíte Boží slovo. Později, když dorostou, budou vystaveny některým složitým textům. Jsou tam některé příběhy o válkách a intrikách, které jsou dost barvité. Ano, myslím, že pozitivní na tom, že Bible popisuje některé události, je to, že můžete vidět, jak Bůh změnil skutečné lidi se skutečnými životními problémy a zápasy, a to nám dává naději, když vidíme ty život měnící zkušenosti. Máme zde další dotaz. Je celá Bible inspirovaná, nebo jenom její části? V 2. Timoteovi můžete číst, že veškeré písmo je inspirované Bohem. Ježíš řekl, člověk nebude živ jen chlebem, ale každým slovem, které vychází z Božích úst. Bůh nadpřirozeným a zázračným způsobem zachoval obsah Bible, písma. Dokonce i ve výběru knih, které byly uznané jako posvátné knihy Bible. I ty další mohou být hodnotné, ale jsou vynechané z posvátného kánonu. Knihy v Novém zákoně, které tam máme dnes, byly uznány většinou otců rané církve. Samozřejmě, autory těch knih byly apoštolové. Starý zákon je napsán proroky, králi, patriarchy, kteří byli inspirovaní a naplnění Duchem Svatým.
Svatí boží lidé mluvili, jak byli pozveni Duchem Svatým, to nám říká Bible. Tedy věříme, že jestli existuje sdělení, které bylo nebem dáno zemi, které je svaté, důvěryhodné a inspirované, tak je to Bible. Bible ty kritéria splňuje. Rozhodně ano. Jenom bych dodal, kazateli Dagu, že když otcové rané církve sestavovali kánon, tedy Bibli, zvláště Nový zákon, jedno z kritérií bylo, aby autorství jednotlivých knih bylo prokázané. Je také zajímavé, že s výjimkou Pavla byli všichni pisatelé Nového zákona očitými svědky Kristova díla. To je pravda. Samozřejmě Pavel se setkal s Ježíšem během svého obrácení, ale byli si docela jistí, že tyto knihy byly sepsány těmito lidmi, bez pochyb. Dokonce i Pavel, i když nebyl v době Ježíše křesťan, žil v Ježíšově době, byl si vědom skutečnosti Ježíšova učení a době, ve které žil. Dobrá, další otázka. Jak přesvědčím člověka, který věří v evoluci, že Bible je pravdivá? Ano, máme mnoho přátel v dnešní společnosti a jejich světonázor je evoluce. Jak je můžete oslovit? Především nemůžete je přesvědčit. Jinými slovy, argumenty nejsou vždy nejlepší způsob, jak to udělat. Mark Twain řekl, člověk přesvědčený proti své vůli má pořád stejný názor. Můžete se pokusit s nimi diskutovat, ale mnozí lidé, kteří zápasí s evolucí, jakmile uznají, že existuje Bůh, pak uznají, že existuje smysl života a nesou zodpovědnost za svůj život a naplnění toho záměru. To některé lidi znervózňuje. Kdyby tak mohli poznat, že Bůh je milující Bůh a Bible je pravdivá. Já bych s nimi hovořil o biblických proroctvích. Když jim ukážete, že Bůh byl schopen tak dokonale předpovědět budoucnost proroctvích, pomůže jim to uvědomit si, že Bůh je nade vším po celou dobu. Pak budou věřit dalším částem Bible, třeba metodám datování. Osobně si myslím, že existují některé dobré programy, které pojednávají o tématu evoluce a vysvětlují stvoření jako reálnější schéma. A když se podíváme do Bible na některé záznamy dějin, například o potopě, tak ten příběh z knihy Genesis dává mnoho odpovědí na to, co vidíme dnes ve světě přírody. Víte, jsou mušle kilometry nad mořem v horách Colorado. Jak se tam ty mušle dostaly? Tedy potopa vysvětluje mnoho věcí, které vidíme v přírodě. Hromadné pohřbení zvířat? Potopa může pomoci vysvětlit mnohé. Ano, v Biblii jsou některá vědecká tvrzení. Dobrá, přejdeme k dalším otázkám, které přichází. Kazateli Dagu, zde je jedna. Týká se 2. Korinským 3. kapitoly verš 3 a verš 7. Zatímco se podíváš, přečtu otázku. Jsem nový v zachovávání soboty 4. přikázání, ale narazil jsem na některé matoucí verše o zákoně. Prosím, mohl bys mi pomoct porozumět těmto veršům? 2. Korinským kapitola 3 verš 3. Pavel tady říká, začnu od 2. verše, vy jste naším dopisem, který je napsán v našich srdcích a který znají a čtou všichni lidé. Je přece zjevné, že jste dopisem Kristovým, vypůsobeným naší službou a napsaným ne inkoustem, nýbrž duchem živého Boha, ne na kamenných deskách, nýbrž na deskách lidských srdcí. Zde není napsáno, že 10 přikázání jsou nějakým způsobem neplatná. Jednoduše říká, že když máme novou smlouvu, celou novou smlouvu, tak ta je v srdci. A ten zákon napsaný v našem srdci zahrnuje celý zákon Boží. Ale je tam duchovní rozměr. Zkusím to vysvětlit následovně. Ježíš přišel ukázat, že každý aspekt zákona má duchovní hledisko. Litera zákona říká nezabiješ. Duch zákona je, jak Ježíš řekl, každý, kdo se hněvá na svého bratra bez příčiny, bude vinen z vraždy. Tedy není to jen skutek, je to postoj. Litera zákona říká, nescizoložíš, ale duch zákona říká, nebudeš na to myslet ve svém srdci, je to postoj. Bible píše, nelži. Ježíš řekl, ať je vaše ano, ano a ne, ne. Buďte čestní ve vašich rozhovorech. Stejně tak litera zákona říká, pamatuj na sobotní den. Ale také bychom měli přijít k Ježíši a mít odpočinek v našich srdcích. Tedy pro každý duchovní zákon existuje doslovný základ. Zákon litery je zde stále, ale chceme jít dál, nechceme dodržovat zákon jen zákonickým způsobem, ale dodržovat ducha zákona stejně tak jako literu.
To mi připomíná text v 5. Možíšové. Poté, co byl dán zákon, Izraelité řekli, budeme dělat všechno, co Bůh řekl. A Bůh řekl Možíšovi, kéž by jen měli takové srdce, aby se mě báli a zachovávali má přikázání, aby se jim vedlo dobře. Tedy Bůh chce, aby přikázání vyvěrala z lásky k němu a z lásky k našim blížním, což je zásada, na základě které je zákon napsán. Dále se někdo ptá, kazateli Dagu, jak můžeme být ve skutečnosti svatí? Jsou dva způsoby, jak prožíváme svatost. Jeden je, když poprvé přijdeme ke Kristu. Dá se říct, že ji obdržíme skrze ospravedlnění. On nás prohlašuje za svaté, když činíme pokání z našich hříchů. Dívá se na nás, jako bychom nikdy nezhřešili. Ale jakmile pokračujeme v následování Boha, není to jenom překrytí našich hříchů, pak nás proměňuje skrze něco, čemu se říká posvěcení. Učíme se žít v novotě života skrze následování Jeho a obracení se od toho, co je zlé, a činění toho, co je správné. Slovo svatý znamená být oddělený. Když přijmeme Ježíše, věříme, že naše životy jsou oddělené pro Něho. Tedy denně máme říkat, Pane, patřím ti, jsem oddělený pro tebe. Je to jako muž a žena, manželství je nazváno svatý svazek. Manželé mohou mít někdy zajímavé neschody, ale to neznamená, že to už není svatý svazek manželský. Jsou oddělení jeden pro druhého. Učinili smlouvu. Když učiníme tuto smlouvu, jsme rozhodnutí a odhodláni sloužit Bohu a odvrátit se od našich hříchů. To je svatost. OK. Zde se ptá jeden pár. Měli bychom teď mít dítě, když vidíme, že svět je v takovém nepořádku? To je dobrá otázka. Zvláště teď, při tom, co se děje, člověk nad tím důkladně uvažuje. Ale ani zdaleka bych nechtěl nějakému páru říkat, zda je pro ně Boží vůle, aby měli děti. Protože vím, že někteří kazatelé to udělali před 100 lety, řekli, Ježíš brzo přijde, nemějte děti. A samozřejmě propásli svou příležitost, tedy skutečně bych se za to modlil a ujistil se, že máte pokoj od Boha. Ježíš řekl běda těhotným a kojícím v posledních dnech, v době, kdy budeme muset utíkat pro záchranu životů. Nevíme přesně, kdy to bude, ale nyní je svět složitý pro přivádění dětí na svět. Dobře, někdo jiný se táže. Měli by se křesťané zapojit do tajných společností, třeba jako svobodní zednáři? Ne, protože na křesťanství není nic tajného. Někdo jednou řekl, neexistuje nic jako tajný křesťan. Buď vaše křesťanství zničí utajení, nebo vaše tajemství zničí křesťanství. Jestli jste skutečný křesťan, nemůžete to držet v tajnosti. Jakmile někdo patří do tajných společností a pravděpodobně jich je celá škála, co schováváte? Víte, křesťané by měli být otevření a průhlední v tom, čemu věří. A ty tajné rituály a věci, kterými procházejí, jsou, myslím, trochu podezřelé. Myslím, že některé z nich mají prvky pohanství a dokonce ďábelského uctívání. Ano. Musíme si dát pozor na věci, kde musíme slibovat utajení jako křesťané. Ježíš nebyl součástí něčeho takového. Další otázka. Je pro křesťany dobré meditovat? Slovo meditovat se nachází v Bibli mnohokrát. David mluví v žalmech o meditování, přemýšlení nad Božím zákonem. Křesťanská meditace se velmi liší od východní meditace. Dříve jsem se zabýval východní meditací. Podstata je vyprázdnit vaši mysl. Stále dokola opakujete nějakou mantru a docela brzy je vaše mysl plná ničeho, protože říkáte prázdná slova bez jakéhokoliv významu. Začnete zapomínat na vaše problémy a můžete si vytvořit určitou vlastní blaženost. Není to skutečné. Nerozšiřuje to vaši mysl, v podstatě to vyprazňuje vaši mysl a obdržíte falešný pokoj. Skutečná meditace je, když přemýšlíte o majestátu Božího slova. Vaše mysl se rozšiřuje. Bůh říká, pojďte, uvažujme spolu. Takže přemýšlíte nad tím, co se dá poznat a pochopit. A uvažujete o divech Božího slova. To je meditování nad Božím slovem, společenství s Ježíšem. Není to ten východní druh meditace, kde jen vyprázdníte svou hlavu. A pak ji naplníte čímkoliv, co přijde a co se objeví. Dobře, máme zde další otázku. Asi se chtějí s někým sdílet. Kde v Bibli mohu zřetelně vidět, že Ježíš je Bůh? To je skvělý dotaz. Pro některé lidi je tajemstvím, jak Ježíš může být člověkem a také Bohem. Bible říká, že na počátku Bůh tvořil. V knize Jan v 1. kapitole čtete, že všechno, co bylo stvořeno skrze Krista.
On je to slovo, takže Kristus je Bůh. Bible píše, že uctívat bychom měli pouze Boha. Je to v 10 přikázáních. Když Ježíš vstal z mrtvých, řekl, buďte zdraví, nebojte se. A v knize Židům, znáš ten verš, se píše, že dokonce andělé jej uctívají. Bible hovoří, že jedině Bůh může odpustit hřích a Ježíš řekl, že on může odpustit hřích. To je v Markovi ve 2. kapitole. Bůh a jen Bůh může odpustit hřích. V první královské nám Bible říká, že jedině Bůh zná myšlení lidského srdce. No a Ježíš věděl, co je v lidech. Jan 2 a také Marek 2. Ježíš znal lidské srdce. Podívejte se na různé definice Boha. Ježíš všechny tyto definice splňuje. Dokonce starozákonná proroctví, která poukazují na příchod Mesiáše, opisují vlastnosti Krista jako vlastnosti Boha. Ano. Ví všechno, vždy existoval, je to stvořitel. Ježíš řekl, já jsem s vámi kamkoliv půjdete, i dle toho víme, že je Bohem, že je vševědoucí. Jak můžete slyšet všechny modlitby najednou, pokud nejste vševědoucí? Jak můžete být se všemi najednou, pokud nejste všudy přítomný skrze ducha? Takže Ježíš splňuje všechny kritéria pro Boha. Zrovna dnes ráno jsem přemýšlel o důvěryhodnosti Krista v Bibli. Víte, buď věříte, že je syn Boží, nebo věříte, že je mistrovský lhář. Ze čtení Bible nemůžete dojít k závěru, že Ježíš byl jenom dobrý člověk, který prohlásil určité výroky. Ježíš tvrdil, že je jedno s Otcem. Řekl, jestli jste mě viděli, viděli jste mého Otce. Musíte přijmout, co říká, on je Bůh. O tom není pochyb. Rozhodně. Další otázka. Kde přebývá Bůh? Zrovna jsme mluvili o Boží všudy přítomnosti, ale zdá se, že Bible také naznačuje, že i když Bůh je duch, má také nějakou formu, protože existuje místo, které Bible popisuje jako ráj, místo, kde přebývá Bůh. Modlíme se Otče náš, který jsi na nebesích. Takže existuje místo, které je hlavním městem vesmíru a nazýváme ho nebem nebo rájem přebývající místo Boha. Pavel byl uchvácen do třetího nebe a Izajáš ve vidění v 6. kapitole popisuje, že vidí Boha na jeho trůnu. Můžete si přečíst to vidění v Izajáši v 6. kapitole. Vysoko a vyvýšený v chrámu v nebi. Pozemský chrám byl vybudovaný podle nebeského chrámu, kde Bůh sedí na trůnu ve svatyni svatých ve vesmíru. Svatější místo už neexistuje. Dokonce Daniel říká, viděl jsem syna člověka přicházejícího před starého dnů. Takže existuje místo, které Bůh má, kde může být v čase a prostoru, ale také může žít mimo čas a prostor. Dobře, někdo další se ptá, jak poznám, že jsem někomu skutečně odpustil? Když se proto rozhodnete, můžete si pamatovat, co vám udělal a co vás trápí. Pamatuji si jeden příběh. Clara Barton byla dobrou křesťankou, slavná zdravotní sestra. Někdo se s ní hádal a řekl o ní hrozné věci. A jeden z přátel se snažil vyvolat pomluvy a řekl, pamatuješ si, co řekli? Clara Barton odpověděla zcela zřetelně, si pamatuji, že jsem jim to odpustila. Tedy neměli byste na to myslet. Může se to vrátit, ale vy jste se rozhodli odpustit. Jednáte s nimi tak, že jste jim odpustili. Neotevíráte to znovu. Když vám někdo odpustí a pořád vám to připomíná, pak přemýšlíte, zda vám odpustil. Tedy dělejme, co můžeme, abychom lidsky odpustili a zapomenuli. Neumíme zapomenout, jako Bůh zapomíná na naše hříchy, ale nezabývejme se tím. Dobře, někdo další se ptá. Můžete trochu více vysvětlit víru bez skutků? Co to znamená? Nože, někteří lidé mají poněkud povrchní víru a říkají, potřebuji jenom přijít k Ježíši a říct, věřím, že Ježíš zemřel za moje hříchy, ale nechtějí v něm žít, tedy nežijí v něm. Kristus řekl, jestli ve mně věříte, projevíte svou víru skutky. Kristus řekl, ne každý, kdo mi říká pane, pane, bude v nebeském království, ale ti, kteří činí vůli mého Otce. Tedy jestli věříme tomu, co Ježíš řekl a on řekl, pojďte ke mně, čiňte pokání, následujte mé učení, ale odejdeme a žijeme stejným způsobem jako dříve, to je víra bez skutku. Nereagujete na svou víru, nejednáte podle své víry, abyste skutečně přišli a důvěřovali mu, že vás promění. Někdo jiný se ptá, když činím skutky dle mé víry, jinými slovy konám to, o co mě Bůh žádá a jsem poslušný, buduje to mou víru? Ano, myslím, že když uděláme kroky víry, naše víra roste. Dokonce poslušnost je skutkem víry. Bůh je ten, kdo nám dává milost, abychom poslouchali. Tedy, když vykročíme vírou a řekneme, pane, skrze tvou milost, nevím, jak to udělám, ale budu se modlit o sílu,
On nám pak zvětší naši víru a dá nám sílu navíc. Vždy nám pomáhá dělat to, co po nás chce. OK, poslední otázka, na kterou dnes dopoledne máme čas. Je v pořádku následovat Krista, aniž bych se připojil k nějaké denominaci? Myslím, že to může být dobrý začátek. Každý může přijít k Ježíši tam, kde se nachází. Věřím a modlím se, aby tak někdo učinil skrze tyto přednášky. Ale pak budete chtít být součástí sborové rodiny, protože víte, když jste malým jehňátkem a jste v lese bez stáda, tak vás ten vlk vezme. Ježíš říká, že se stáváme součástí jeho těla. Jsme v Kristu. Tedy rozhodně je Božím plánem, abychom byli členy sborové rodiny. Je to součást jeho dokonalého plánu. Bůh nám samozřejmě dal dary a různé schopnosti, abychom se s nimi sdíleli a pomáhali druhým. A chceme je využít ve sborovém prostředí. Ano, zcela určitě. Víte, jednoduše nemůžeme být duchovně zdraví, pokud se izolujeme. Znám hodně lidí, kteří dělají různé bohoslužby online. A myslím, že Bůh nás může udržet, ale není to ideál. Říká, že se máme spolu sejít v jeho jménu. Neopouštějte společná shromáždění. Máme se spolu shromažďovat, říkají to mnohé verše v Bibli. Něco se děje a je to i zodpovědnost. Nechceme ji ztratit. Rádi bychom vám připomenuli, přátelé, že pro vás máme dárek, knihu zdarma. Pokud ji chcete získat, jděte na naše stránky zjeveniprodnešek.cz na záložku přednášky a u této osmé přednášky klikněte na tlačítko Nejbohatší poustevník. Vyplňte svou adresu a my vám knihu zašleme poštou. Nebo nám napište na e-mail pod videem knihy@zjeveniprodnešek.cz, napište nám svou adresu a knihu vám zdarma zašleme. Je to skvělá kniha, napsaná tebou, pastore Dagu, která popisuje tvůj životní příběh. Amen. Tento náš program pokračuje příští čtvrtek a budeme mít velice důležitou přednášku. Chceme se ujistit, že se k nám přidáte. Pastore, dnes je 31. října, to je pro mnohé Halloween. V příští přednášce budeme mluvit o tom, co Bible říká o smrti. Ano, okouzlující duchové, nenechte si tu přednášku ujít a opravdu vycházíme ze zjevení, takže se těším na setkání s vámi.